Zajímá nás o proč a za jakých podmínek se některé evoluční linie plazů zbavily sexu. Proč se zbavily samců a jak k tomu došlo? Jestli ti samci se nějak bránili tomu, aby vymizeli z populace a samice si museli vyvinout nějaké mechanismy, jak se jich zbavit, a nebo jestli ti samci třeba nedošli na nějaké místo a ty samice to neměly tak složité. Takže vlastně nás zajímá, jak je to možné, že většina organismů se rozmnožuje sexuálně, byť aspoň některé čas od času se umí rozmnožit i asexuálně, a těm, co se to podařilo, jak k tomu došlo a jaké to má pro ně důsledky. Cestovali jsme 3 týdny po Hondurasu s naším panamským kolegou a honduraskými kolegy a snažili jsme se, a naštěstí jsme opravdu nazbírali vzorky různých především plazů pro naše další výzkumy. Naším prvotním cílem byly bazilišci, především bazilišci rodu Lemanctus, u kterých je podezření na to, že i v přírodě by se mohly rozmnožovat partenogeneticky, tedy asexuálně, jak to dělají u nás v laboratoři. A druhým cílem byly ještěři z rodu Lepidophyma, u kterých je v Hondurasu sexuální populace a my zkoumáme v laboratoři asexuální populaci a proto bychom si ještě rádi zajeli do Panamy příští rok. Začali jsme z ostra hned první den seminářem na přednášce v univerzitě v Tegucigalpě a potom už jsme se vydali do terénu. Jeli jsme nejdřív na východ od Tegucigalpy a potom jsme se vydali postupně až ke Karibiku a nahoru do Národního parku Pico Bonito, který je částečně horský, částečně nížinný. A pak jsme jeli k hranicím s Guatemalou do Národního parku Kusuko a pak jsme navštívili parky v okolí Kopánu. Vzorky máme v mnohých ohledech mnohem lepší, než co jsme doufali. A čeká nás jejich zdlouhavé zpracovávání v laboratoři. Takže ty vzorky rozdělíme podle toho, za jakým účelem jsme sbírali. Některé půjdou na parazitologické vyšetření, některé půjdou třeba vzorky trusu na rozbor potravy. O mnohých těch zvířatech se vůbec neví, čím se živí. Některé půjdou na měření velikosti genomu. No a ty nejvzácnější vzorky, které jsme získali, to jsou ty od partenogenetických nebo potenciálně partenogenetických zvířat a jejich sexuálních příbuzných, tak ty půjdou na genomickou analýzu. Takže vyizolujeme DNA, snad se podaří osekvenovat genom v dobré kvalitě a potom ho budeme bioinformaticky zpracovávat.